Bates and Magicu! Oh yeah. Oh yes. Už zase, už je to nudný. To neumrzí, a retardovaný. Ale neumrzí. Už to stojí za piču, už to bylo mnohokrát, ale... Jako... Chce to klid, no. Ano, tak to není. Jinak, o co ne, založil jsem klan VCSCCZ na StarCraft, kdo chce. Musí mě mít v přátelích. A já ho potom invitnu, když tam zrovna budu. Takže budete mu nosit VCSCCZ před tím nickem. Jako nosí třeba tady Carter Vlček, Whiteman ten na to sere, ten chce být Gromovo. A pak tady i Filda se sem pozval. Nevím, já jsem vždycky v pozici, že jsem proti tobě. Rebel. Jo, přesně, rebel. Máš mě rád. No ještě bys mě rád. Já tě respektuju, ne že tě mám rád, já tě respektuju. To je dobře. Ale ještě horší. Víc nečekej. Ne, polezu ti do prdele, jak ten zbytek tady. To je škoda. Já tam mám ještě místo, můžeš. No. Co tak to můžem, že tam narváno. A že jsi to oznámil, tak tam je narváno, tam nejdu. Nikdo do prdele neleze, ale... To bude někdy zácpa, že? Já budu... To je někdo bude mít zácpa, no. Přímo, zácpa. Takže no, rando. To prdele funguje jako metro, tyvo. Počkej, mu se načetla hra? Ne. Dobře. Ale přesto jdu random. Ty já random, onem. A nebudeme chaos, hoši? Se nemůžu dočkat, co dostanu, ty vole, za šita. Chaos máš v hlavě, nebo? Akorát mě vždycky sere. No počkej, to je něco jiného. Mám že mám, ty, že ty mám pozici chaos. Vždycky nalevo, že jsem ten rozhodující, vole. A proč mám tu pozici úplně napravo? Jo, vlastně já se pravě opak tebe. A proč jsem nám to ještě nenačetlo do prdele? Nevím, asi je tam nějaký pomalej buznostráč. Tak já víme, že jsi sebe kritický, já zase to nepřeháním, jo? No bože, už se načti, už chci pařit, Mains & Magic, potřebuju denní dávku fetu od Mains & Magicu. Tak to už si neměl asi hodně dlouho. Dobré, denní dávka metalu. Se připravuje lajna. Metal. Minerálu. Jedna lajna minerálu. A gasu. Gas, ten vypouštíme každej. Ne, tak v normálním StarCraftu, víš jak. Minds and Magic, samozřejmě lajna minerálu a různých těch. Samozřejmě lajna. Lajíčko. Kolik z vás každý vypustil dneska gasu? No, tyvo, to byly takové velké plynové bomby. 14 metrů čtverečních. No, teď jsem si vzpomněl, ne? 4 kubíky. Jedu si takhle na dálnici, ne? A nějaká píča zasraná. Jela asi 60, říkám ty. Carter. Je to možný, jestli se mu něco... A pak jí předjíždím, vole, a ona normálně si, vole, nevím, jestli byla na netu, vole, nebo psal SMSky, vole, na dálnici, ty, vole. A čte, no. A? Tak jo, random. Co bys na to řekl, Cartere? Já bych ti zpomalila taková kráva, co bys SMSkovala? Já bych na to neřekl nic, já bych odbočil do levého jízdního pruhu a jel dál. Jo, že? No to já jsem mu taky udělal, ale i tak. Tak jí pošli SMSku. Ne, jako. Prostě... Teď doufám, že ty krávo sleduješ VCSC kanál, voda, aby slyšela, tak já se žůzák. Na dálnici by si neměl jezdit 60, jako podle mě to je... Kdo mě vysadil? Carter, jako... to beru osobně. Jseš v opravdu. Tak jo, jedem. Mám to líbnout? Já mám Naruta. Pozdě, tak si to řídíš. Já mám Narutáka, já ho zkusím vybrejnout. Já taky mám. Jeden to nezvládne, že jo? To by nikolo musí jít. Jo, zvládne. Ne, ale Naruto ne, ale Naruto ne. Dva Naruta. Já mám klon. Jo, zase elfy na kreku, jo. Klony mám. Hoši, já tu mám 3 many normálně, co s tím mám dělat do prdele? Já mám 2 many a 2 metály. Jeden. Ale tak já pojedu asi ty templáry, no, když mám many. Já tu mám i krystaly. Upgrade complete, jeden! Upgrade complete. Hej, nepoblíž, teď to mi někdo tu dávku, nebo bude na zabít. Musím mít železo. Železo, moje železo. Železo. Sakra, měl jsem udělat ty 3 Naruty. Kolik protože... stojí ten debil? 8 many. Takový zerglingové, hnusný. Ty vole, jak sviň. Aha. Jože, tak jste mi v trošku hryže. Ty jo, já to dám, nedám. Nedám, ty vole. Ne! Mě prošly 2, ty vole! Jo. No, mě taky. Dík za inkam. Ty vole, hodím si mašly. Klovej jak smrti.
Takový potupující, můžu dalšího Naruta. Nemůžu upgrade na Naruto. To prdele, tyhle, tak udělám ještě dva Naruty. Taky. Ty jdeš taky Naruty? No jo, taky jsem je dostal. Ty vole, za trest, ty vole. No, to je dobrý, ne? jenom začátek je trochu takový těžší za ně. Jsou tady goldy vedle mě. No. Ty vole, Vlček si taky odstranil goldy. Pěkně. Hodí se. Hned další kolo si je zabírám. Nevím, ale od těch goldy bychom mohli zkusit čer. Ale už je, ne? Našel si. Oni tam jsou celou dobu, bych řekl. Pojďte duel, kdo to rychleji získá, ty goldy. Já je Vajtovi klidně nechám. Ne, nechci. Jestli tam vůbec došáhnu, tak jsem tě neskoušel. No, si je ve. Lag! Lag! Tak je ber, protože si musíš rozšířit doprava. Vlčku, laguješ! Ty vole, to jsem si říkal, ty, co je. To ne, laguješ. To byl mini lag jenom. Ale to je tou kampání novou, víš, jak ono to laguje skoro tak všechny ty mapy. Jo. Vůbec. Ale jo. Co to máš za výmluvy? Ale fakt. Jasně. Jak vážně? Tak to ti nevěřím. Ne? Já to taky nevěřím. Jak tohle mohu zvládnout? Já vím, s Vaškou to půjde. Nemluvíš tebe Warcraft? Trošku. Já to nedám. Ano, pane. Zase dám, já. Pojď. Jak to bylo? To nedám. Čo jsem to nedal? Udělám tohle? Ne, víš, jak to bylo? Já. Ne, nevím to. Zase práce? Jo, to znám. Už tady bylo po třetí, tyhle, neopatřil. Těch prací už tady je. Ty by chtěli makat. Jedeme research, Maríne. Zase jebe. Totálně. Arena. Ale totálně. Sedm železa. Tyhle mě jebe v mozku, no to já za to nemůžu, ty vole. Trošku osobní, že? Ale hodně dlouho. Jsou nám nový. Ne, protože se snažím tu hru zahrát prostě perfectos. Aha. Perfectioso. No, u tebe je to enormní důvod. Perfectinosus. Jo, tak tyhle ty trapný zergy musím dát. Tyhle nesmažím, to nedám. A dáme kolik už máš na rutu? Jo, dám. 6. Já jsem zatím na 5, jo. Uf. Dal jsem to. Ale teďkon už pojedu toho, dva Maraudery si udělám z mariňáků. Ty už jedeš je marín, jo? Mm-hmm. Já už si udělám toho lepšího Apeda, Merciless. Upgradeu želízka. Aha, tak jo. Armu. Už máš plus 6,8 železa za kolo. No, jak je tam, to si stejně neberu batě, si budu pamatat. Prošelo. Oh. Tak pojďte na ručáci. Ježiš, jsou zomaní. Tohle kolo nevím, jestli dám. To bych měl dát. Hej, to mám tři krystaly. Která jednotka je potom za krystaly? Hej, za manu. Ale, jo, ty co jsou za manu, jsou za krystaly, dobrý. Jo, na konci no, potom. Ty ten ale... nějak ten to kropí. Čo, dáš to? Jo, dá to. Ten Apet je lepší, ohoď. Ty bys Cartera potřeboval taky, mariňáka. Ale dobrý, no, tím to dáváš. No. Tu je Carter, ty tam máš železa taky dost. Hoši, ale oni tu verzi museli upravit, protože mě tady ty klony úplně útočí strašně rychle, ta animace tam vždycky nebyla. Taková prostě, oni do nich klovou jak. Já ti věřím, Archer, já ti věřím. Dobrý, pěkně. Věřil jsem mu. Dobře, Arčák. Jo, je ta upravená trošku verze, je? Je, no. Stane ode mě medaily za to, že to dal. Ale musíš jít namalovat. Kolik to bude stát? Upgrade na toho? Ne, na toho mít ještě... Marauder, to je hodně drahý. Tak to ne, tak to si udělám dalšího mariňáčka. Jejle, mě na pozadí běží Lotr, tyjo, to je pešílen. Celou dobu dneska, celý den. Co to je to? No tak já to chci dohrát, jo? No. Je to kampaň. Zaslo. Tak jo, můžu jet jeden maj na manu, ta se mi bude hodit taky na upgrade. Já nemám farmu, tyjo, já potřebuji farmu, do prčíc to nedám. Mám plus 8,6 železa. Za kolo. Kolik? 8,6 železa. Hej, já to nemám, já potřebuji farmu, ale úplně nutně. I need farming.
aktivní. Jo, prostě... božský lag. To se laglo teďka mě, Carter. Ale ono to je jedno, ono to je vlastně blbne. Já jsem to říkal, že to blbne vše. Protože on tady mluví, v pohodě. Carter, stop it, Orban. Ale dobrý, ono to je asi, když ho slyšíme, tak je blbost, aby lagovalo. No, to je tou verzí, to říkám. Zabanuj ty kretá. Jo, docela dostávám na říct. Já bych mi to seká, už to není možné. Jak svině. Mě to začalo sněžit. Mě to začalo sekat hlavně, tyjo, to táhně, ale. No mě taky, no. No z toho hříže, tyjo, já. Já to nedám, Cartere. Já taky ne, že jo, já jsem tady, mě to prostě najednou načetlo rychle zase do mapy. Jo, já, možná bych mohl dát ty vado, Cartere, ale ty jsi to vůbec nedal. Říkám, že jsem úplně vynechal celý kolo. Wow. No tak já něco podefím, ale jako, no tak tohle vejpka asi projde. Já budu lžištník je tak nakousaný, že to bude rád, když dá pár těch zedlingů. A je možné, že já to dám, jo, ale jenom možné, jako jo. Ne, on jde do toho slima. Ty vole. Díky, že jsem na to si tu ty vole, ty mi tu vlnu nedáme! To si děláš, prdel! Musíš věřit. Já jsem upgradeoval to. Damage. Oni ho taky nedali. Ano, jenom část dala. Stačí bohatě. Ty jo, dobře oni. Klony jsou nějaký nabušený. Jsou no. Oni tam nechali jenom jednoho. Ty vole, ten klon. Ne. Tak to jsou maséry. 102 goldů teďka ne, prostě suverénně. Tak sami si vydělal, no. Trošku jsem vydělal. Ne, blbý Skype. 5, 7 range, to mám kolik? 5. Dáme to sem. Tak příští kolo už budu mít Maraudera vylepšenýho. Ale co tak já. Teďka nemůžu vůle nic dělat. Dělat. Masu tak moc nepotřebuji. A tady je taky metal, tak jdem tudy. Další metal! Jo, dobře, zase lagy. To je vždycky, jak se objeví jednotky, že jo, na mapě. Jo, no. Ale co je, dřív tohle to moc nedělalo, ne? Ne, no. Časy se mění. Jo, to se laguje strašně, ale. Už abychom to vyhráli. To není možný, já mám problém s vlnou skoro, tyjo. Ty oni ty Narutové jsou docela slabý, viď, Cartere teďkon. Dřív to tak nebejvalo. No, ten vylepšený je dobrý, ne? Tyjo. Jenom. Já jsem to taky sotva daleko. Šercacerum money. Ne, tady prostě není kde vzít farmu jídlo. Já nemůžu jít tanky, protože já nemám maso. Absolutně no, žádný. Když tak, já tady mám maso tady. Ale to je moc daleko, co asi? No ty jo, než tam se dostanu, tak to prodělám úplně na tom. To jo, to je jednodušší přeskočit na druhou stranu a modlit se, že? Tak to nevím, jestli dám. Já nemám moc dimidžery. Mohl bych, ale. Teď, že jsem udělal Maraudera, jinak by bylo trošku hajzu. A ty máš Carter nějak vylepšený na ruty? Jedno. No dobře, ty už si taky dáváš. Co jsem tam slyšel, mamka říkala nějaký čurák. Něčí. Ej, slyšel, že jsi prostej ty, to chápeme. že jsi prostej já, to taky chápeme, jo. To nechápeme, to jsme na to nasraní. Ale že budeš slyšet něčí mamku, že budeš prostě, tak to už je pak špatný. Moc kouká na VCSC. A tady zase metal jenom. Ty vole. Srandu. Ne, metal, zlato. Hej, je tady vůbec někde farma. Tady až, ty vole. Oh my god. No, prachy, money. Už mám dva mrdaudery, teď by to mělo být v pohodě. Snad tu waveku dám, měl bych. Jo, to je boss, bosáček, sakra. Tak to nedám, já nemám tanky, že?
Já mám trošku, jo. Ty s ním taky budeš mít problém, no i když... Já jo, ale oni zrychlili docela ty iluze. Že jo, to říkám. Když byli strašně slabí, ale teďkon. Teďkon si to dávají jak králové. I když, to bych mohl dát. Jo! A ten můj nejsnější furt točí na ty sráče, co vyvolává, takže nevím, jestli ho dám. Asi ne. Tak prachy pro mě. Ej, tak poslední šance. A jo, asi ho dám. Ale to bylo o sekundu, ale. Ne. Nedám. Jo, možná. Kdo ví. Asi ne, hej. Čaromr. No každopádně, já se domrknu nahoru. Podíváme se, jestli už někdo je tady na středu. Tyjo, zlato tam je, no, zlato a železo. Zatím nahoru nejdu. Tak nic, no, nedal jsem ho. Metal, no nevím, ten metal by se hodil, ale tak jo, bosáčku, pojď. Ty máš upgrade, no, bonusové, ty na 100 damage skoro mají. 70. Plus 12 železa, plus 12,4 železa. Za chvíli už budu dělat stalkery a ty... Teďko nejdu research na stalkera a nic jiného dít ani nemůžu. Okay, železo. Už mám 13,2 železa plus. Pěkně. Nope. Toto bych měl dát. A tohle byla divná. To bych měl dát. Pohoda úplně. To je pro mě easy wavka. Easy peasy, tak. Easy peasy, na moc easy. Jako nic. I když příští kolo nevím, jestli dám. No, nahoře si mají docela problém. Takže 100 minerálů, co s nima? Co s nima? Stalkera ještě nemůžu. No určitě nebudu minerály plejtovat na krakelfy, to jako ne. Takže uděláme, ty vole. Zlepšíme si income na minerál. A pojedeme do železa. Plus 16 železa, no výborně. Ty vole, to by to dobře šupem. Plus 18 železa, no jo. Ty vole, ty máš jenom ty ne, doly na železo. Jenom, já mám jenom člověče 3 doly na železo. Ale jedu je upgrade, víš jak. Jasně no. Já mám 3 doly na manu a mám plus 34. Akorát na toho stalkera teď nebudu mít minerálky, no, trošku. Dal jsem to, ale peníze nic moc teda. Moc mi to nedalo teda. Hej, kvínka stojí co potom? K tomu potřebuješ ten sub do lagu? Tohle nahoře je týpek už, zabírá minerály, do prdele. Už ale jedno zlato zabral. Ten z prostředka. No já na to seru, já tam ne... No, jo, já to mám ještě volno, mě tam ještě nešel. Já mám 34 železa, ale nemám na stalkera, no to je v prdeli. Jo, mám aspoň jednu farmu. Tak jsem si udělal upgrade na grousty. Ještě. Jsem si úplně, ale vyštěvil na tom finančně. Tak jo, jedem upgrade na minerály. Nedá se nic dělat. Upgrade complete. Ten modrý už ti taky tlačí kartr nahoru. To je zlý. A tak jsem tam já, že jo? Jako dal jsem to, pohoda, jo. Teď ale já mám si trošku problémy. Musím jít nahoru. Já to budu dám jen tak. A, no, a to jsem chtěl říct ještě abys ho dal. Ten týpek to nahoře zabírá, ty vole, už si tam ani nechce. já mám ještě čas a tam ještě jít můžu, myslím. Já tam půjdu, ale až si udělám stalkera teď. Někdy příště.
To půjdu. Možná. Zase příště. Plus 20 železa, no tak snad mi to k něčemu bude, no. Příště už musím zase o kousek výš. Musím zase ne, ty tanky, to mi to vyrube, já nemám totiž žádný milíčko. Mě to hlavně vyrube ty na dálku. Uf, my se oni začne na ty nabízky. Já tady stalker, ty jo. To asi nedám, no. Já určitě ne. Oni jsou totiž hodně daleko od sebe, já mám ty templáry, že? Oni jsou k ničemu, v tuto chvíli. To mám taky, no. Oni jsou k ničemu, když jsou od sebe daleko. Oni by byli efektivní, kdyby byli u sebe, že? Taky dva tanky, Je to všechno na synchrovi. No jasně, ten to dál. Ne, tak to by, ona by to měla dát, ta naše base kultury, ty i bez... Ten stalker by ten to vykrosil jak nic. Jo, já tam mám marauder, já mám damage jak blázen, že jo, takže by to měli dát. Hlavně ty stalkři, tak až ho vylepšíš, to bude masér. Ten kolosus. To si troška vydělám, no. Já být tebou synchře, tak jedu jenom kolosusy, jak až na ty poslední jednotky. Všimu. Že ti kolosusové jsou stejně nejlepší. Tak, moji ty rýpci jsou hodně dobrý, já jsem viděl týpka, co měl jenom rýpry, ty vole. A ty si to krutě, ale krutě dával. No taky no. Jako jo no, ale... Mně přijdou, že oni mají větší damage. Ty vole, ale my oni možná prohrajou, čum to nahoru. Tak ne. Ne, oni zapnou turbo asi. Dva zapnou turbo. Vypadá, že někdo zapnul turbo, no. Dva mají zapnout turbo, no. Dva. Až se z toho zhroutili. Kurně, já mám tak strašně málo many, abych potřeboval ještě víc. No kolo se zatím mít nebudu, ale udělám, ghosta si tak ještě udělám, tak až příští kolo. Tak jedu ještě nahoru. Já musím jedno kolo šetřit. Ale úplně no. Ach jo. Tak dobrý, nahoře jsem si zabral tak to všechno, co jsem potřeboval. Zbytek už řešit nebudu. To bych železo. Možná mohl dát. Jo, díky templář. Železo. Konečně mám nějakýho tanka, tyjo. Kvůli templářům bych to měl dát, jako no. Ojojoj. Jo, zase ty lagy. Já nevím, proč se to děje, tyjo. No, to je tím updatem. Asi. To víš, že to nemají do toho. Ty arkárovky určitě potom mají rozladěný zase. Já si pamatuju, že z začátku. Potom byly taky trošku rozladěný. Asi na tom něco bude. Jo, mě by stačil úplně ten Crusader Apex, jo. Úplně pohodě jako tank. Vůbec tak teďka budu mít jednoho kolose. A teďka budu mít konečně vylepšenou high templáře už. Hodí se, že ten větší damage a ještě k tomu multi atak. Teďka to sejme až 4 a když ho vylepším, tak to sejme až 6. Tak na kolo se mi chybí 10 minerálů, no tak nic. Tak si uděláme dalšího stalkera. Dokonce 1 až 15. Tak a je to. A jdeme se rozšířit zase. Začnu investovat do toho. Do žrádla. Protože budu chtít udělat pak nějakýho tanka. Časem a... Tak. Manu, potřebuju, many. Potřeba nutně nějakýho tanka, ty vole, ne? Dál to nebo ne? Jo, ten Krakel funguje docela jako dobrý tank. Jo, Cartere? Jo, docela to jde. Kapr. Chcete 9 many za kolo, to je málo, já potřeboval jsem 60 nebo 50. Potřebuji další zdroje many, výborně, tady jeden. Jo, holčku, to by to taky nějak prošlo. Mně to neprošlo. A to byl white, aha. Já nevadí. Jsem v pohodě. Jdu dál. Už zabírám manu, super. Ta je jediná, co se mi teďka hodí asi. A další. Subdoláček. Tak je uděláme jedno kolosuse, aby se řekl všechno investujeme do žrádla. Nice, 54 mana za kolo, přesně to potřebuju. Zariskoval jsem hoši a nic se nevylepšil, tak se na to dám. To víš, že jo. Když tak je tu synchr s 200 damagema u kolosuse, pohoda. Nemám vůbec problém.
Aha, tak to je boss, tak to ti moc nepomůže ten kolosus. Divil by ses, ten boss lehá jak nic. To jo, no. Je pravda, že lehá. Nějaký namasenější, nějaký rychlejší útočí než dřív. No, nemyslím si, ty jsi ho zabil asi o 50 sekund než já. Bově si ho. Kartere, ty jsi dal jak nic. Já ho nedám, hej. Zase. To mě hoši, já nemí toho paladina, tak ho nedám ani do půlky. Tak to já si mám však, jo, protože on je strašně OP, jo. A jako oni jsou dobří. Chce ti trošku moc pomoct, nepomoct. Ti ten pláři jsou dobří, ale naposled jsou úplně k ničemu. 1312, no, to je... Tak nedostanu nikam, no, nevadí. Já potřebuji vlastně toho... Fizzlesa, nebo jak se jmenuje. Tak potřebujeme ještě minerálíky. Aspoň. Jedeme upgrade. Jo, jeden minerál. To jsi neviděl, Karl, takže ne. Bylo dobrý, však to jsou tvoje prachy. A research anděl, potřebuji příště anděl. Já ty prachy právě potřebuji, já jsem na tom úplně blbě. Však pohoda, to udělal dobře. Potřebuju anděla! Já nemám co přistavět. Prosím, je to nějaká normální vejka? Ježiš, tak to bude easy. To je easy. No, měl bych to dát snad. Někdo toho poslali k mínu. Na mě taky, no. Je Lurkra, je to kosí toho paladina. Tak to, bleskem! A ještě k tomu, ještě Reapera. Tak to nedám. Ještě to jsou lagy, bo vypadne fakt. A ty maroudeři mají dobrý, že oni mrsknou granát. A prostě odlítnou, a ještě jim to dá splash. Nič, no. Dobře, jak je udrilovat. Dobře, hoši, tak se mi to líbí. Přesně tak. Tak jo, chybí mi želízko. Chybí mi many. Chybí mi many a já si upgradeu to žrádlo. Říkat, už můžu research anděla, jo, anděla. Kolik mi bude stát andílek? Nebílek, tak počkej. Úplně andělskou část. 18 žrádla, ty vole. A je, banelingové. Ty banelingové jsou svině, no. Tak to asi... Potřeboval bych ještě tak dva tanky, abych to dal. Ten paladin v podivu trží. No, zabiju, jako. Zabiju. Jo, prosím. Po jednou bych mohl usunout. Vaj, ty to dáš. Jo, já dám to. Uf. Zpět ti ten plážem máš čak. Díky paladina, ty vole. Jo, no ten paladin ti nahrává docela dobře. To dáš jak nič. Oh. Já mu drillnu jednotku, počkej. Jo! Já mu ji udrillu. Měl si radši udrillovat tu druhou, kterou musí zabít, víš jak? Ale ne, Dalo ti to peníze, když to zabil? Ne. Ne, ale nedá to peníze jemu, to je důležitější než získat sám. Ne, tak měl si radši zabít tuto jednotku, víš? A dostat peníze. Ne, chodí mi more, ještě tam to jedno a vyvolávače a těch klonů se odkuchnou. Tak já už mám dva kolose. Já mám jedno. Tak a investujeme zase do žrádla, šup. Tak já musím dát research. Počkat. Do subdolaku taky. 65 many. To našetřím příští kolo, nadhera. Teď to musím dát prostě. Plus 10,4 žrádla, příští kolo už bych mohl mít anděla, jo. Ne, nebudu, to potřebuji zase manu. Aha, dalej. S tou manou to bude horší, rychle manu. Jo, to jsem dal jak nic. Naštěstí na toho dobrého templáře, silného. Jo, Stalkera, co si postavil. Jo, Stalker ti pomohl? Úplně, teď kokos. 20 many, ale to nebudu mít zase income na to prachy, takže anděl nebude. Tak si můžu mu andělovi jenom nechat zdát. Já postavím kvínku, konečně. Někdy ještě. Já nevím zpívat. Plus 24 železa, ty vole, no ale. A co, plus 20 many? Ten druhý dělá si srandu. On má úplně na maxu. Vylepšenou. What the fuck? Jak plus 20, to je nereálný.
20 many. Úplně všechno, všechno. On úplně všechno prostě vylepšil. Což ještě víc čumím, protože mít úplně všechny suroviny. Hmm, tak to klobouk dolů jako. Klobouk dolů. To je ono, anebo nahoru. No, nebo. To by bylo co z má 329 her, tak se nedivím. Není jich tady trošku nějak víc. Oh, lagy. Jo, je. Je, že? Ale jsou slabší. To nevím. Mají menší HPčka mají. Ale díky bohu za toho Paladina a Stalkrát, jo. Díky bohu, tyjo, za tu kvinku, která dává 150 meč. Co to laguje? Budu muset trošku dořešit, no, tady tohle. Asi jo, hej. Tyjo, my si to dobře dáváme oproti těm nahoře. Myslím, že máš sakra problém nahoře. 48 jich zbylo, vole. 51. Tak by se brali všichni. Máme to vyváženější, jo. Oni mají podle mě několik dobrých hráčů, ale... To je všechno. Nic víc. A což, tak... je teda, což je proti nám málo, jako. Ale jo, oni to snižují, oni to snižují. No, ale tak to jim nepomůže snižovat. Asi tam měli víc tanků, no. Tak oni to nakonec třeba dají, ale... Pomalu. Ale ne, nic moc teda. Ale jako tři zůstali, zleva, přijdu. Tři zleva přijdou, saďte se. Tam dobrý prostě. Věštec. No jo, počítat už pěkně. Odhaduju. Jo. Tam to číslo na tom nápisu Nord, to neznamená, že? Přesně, to je nic. Tak jo. Kolosus! Maséra vylepším. Wow, ten je silný. Tak, na Anděla mi chybí jedna mana, děláš si řiď? Ne, autobus. Tak uděláme jednoho ghosta. Ne, neuděláme. Ale jo. Určitě ne. Určitě jo. Potvrdíš ty. Já potvrdím vždycky. I zrovna kečáš. Rolhanej. Přesně. Sráči. Tak jo, pojďte si pro... Dvojnářez. Dvojdré na mě poslali, dělají si srandu. A to mám dát jako jak. Ty na mě poslali Diamond Star, ty vole. Tak to ještě nemá na Voidreje. Možná nedám ani jednoho rouče. Jo, jednoho dám. Yes. Tam jsem oba. Vidíš, jsi kádr. Ty vole. On ten je jako namasenej, no. Co si budem říkat? 150 damage, ty vole. Čekaj, co je Voidrej? Za manu a Subdola. No tak ten nemám. Krystaly bych mohl mít. A ty diamond booster a to je diamond. No to jim budu poslat já ten šmejdu a bude. Not enough minerals. Že ne, diamanty budu moct mít dvoje, ale já tohle nemám ještě obsazené. Diamanty jsou věčné. Budu mít na to lepší, na tu kvínu, snad jo. Tak jo, tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. Tak ukáž, co jim přežilo. Další mana, jo, to se mi kohle. Jeden. Proč? Řekni mi, až to bude mít nějakých 80 HPček, jo, já to zkusím klesnout. Počkej, my můžeme drtit jejich. Jo, těma laserama můžeš drtit cokoliv, i výžradím toho Stalkera, to bys měl dostat ty prachy, že to rouče. No však jasné, proto jsem to chtěl zkusit klesnout. Tak to takže už máme vylepšenou kvínku, konečně. To už to je o hodně větší masér, že? Tak to děláte velmi dobře. Co mi necháme jim nic. Ani hovno. To teď klidně nechám. Nebo jestli máš z nich zájem, tak to budu dávat tobě. Tuto je těžká věvka, ale... Jako ne pro mě, ale vždycky byla jako no. Potřebuji tanka už konečně. Jo. Ty si researchnu Rexara. To je díky bohu za ty kolose, za ty jednotky, co mají vždycky splash, ne? To je easy, potom.
jak já to slovo easy nesnáším. A přes toho používáš. Přímo, protože mě to někdo dostal do palic. Abych ho zabil, radši kdybych věděl, kdo s ním přišel jako první, kdo mě to naučil. Přihlaste se, dobrovolně. Všichni radši držte hubu, znáte vajta. Nestráš. Ty, ale my si vedem dobře, náš tým. Tak. Teď se podíváme, co můžeme vylepšit. Ne? Ne, nebo jo? My Angel. Prodáme jednoho Naruta. Vidíme tam Angela. Aha, jsem si vylepšil tohoto šmejda. 41 železa, to si nechám na další kolo. Já potřebuji subdolák. Super, vole. Ten tu nikde neví. Ej, ale bočku, u tebe jsou ještě hromada shooterů, jako když já rozstříš. Vím. Tak se můžu modlit, jako jo, říkáš. Tak modlit se můžeš, to ti nikdo nezakáže, víš, ale je to píčovina. To už můj anděl na tak brká. Ej, jako, my jsme rozdrtili to shooterů a jako nic, jo. Já mám trošku problém, tady se mnou. Jo, ale Vlčku, u tebe nějak moc místa, jako volného, kde není nic, tyjo. To čumím právě. Buď se to vygeneruje později. Nebo nevím. Nebo nikdy. No nestraš, tyhle, nestraš. Já zdiš, jako, já nemůžu mít ty magy, ne, co prostě posílají takové ty koule, protože nemám subdolak, že? Mhm. Jsem úplně v prdeli jsem. Mágové, co posílají koule. No jasné, neznáš? Každý pořádný mák musí mít koule. A kdo nemá koule? Není pořádný mák. Není mák, to je v prdeli. Neexistuje. A je taky nic, ty vole. A ten poslední ti nejlaser, no už. To už je mimo dostat. Což je divný. Ale... Plus 31 železa, výtečně. Potřebuju manu, 60 many příští kolo. Jo, to budu mít, nádhera. Ježišmarja, co to je zase? Ještě jsem trošku upgradenul tanka, ale jako mám tam jediný dimitěry, ale to tomu nic nepomůže, že jo? Kamo, ten paladin padá jak nic. Ty vole, ten je dole. Ale jsem v půlce. Spadne snad. Doufám, že ho mátím. Dva Angelové, jak mu jen. Jo, tam jsem ho. Jen tak dál. Dám ho. Jo. Ty vole. To by si zkusil, vole, vajte. By tě rozzabil asi, hej. Hele, tam mám range, ale na ten shooter, co máš ty dole, nemám range. To je prostě divný. Však ne, protože tam něco bude, dívej. A? Goldy. Úplně shit. Já vím no, ale tak hodí se všechno. Mohl se hodit ten Rexar? Teďka ještě. Když ho vylepšíš tak hej, konec. Rexar je dobrý no, na tank. Já ho teďko půjdu vyzkoumat. A někdy příště ho možná udělám. Jeden jim prošel, to jako jde jo. Aha. Ty vole, dobře. Připravte si laserový děla! Budem laserovat jak mohli. Jak uděláte, že vystřelíte víc naraz? Že dáte 4 a potom jak? Shift držíš A. Držíš Shift X. Teď! Ne! Jsou někdo? Ty vole. Ne, já teda ale ne. Dobrý pokus. Ale jak to, tak to tam lítalo, ne? Jo, jsem pro někdo krystaly to natěžil. Krystalu jsem dobrý. Musím se pochválit. Cheater. Cheater. To pěkně ten Holy Ark, 200 damage až 310. Oh. Report, cheater. Zdrava za auru. Report! Plus 3 armor. Jaj, armor zrovna. No, tak jo. Research, Rexar. Report. On jde ještě jednou vylepší dokonce, ten masér. Už se těším. Ty Phoenixové padají tyhle těma bleskama. No, oni jsou dobré. Jen do ní. Neslat. Tohle partné, to je jasný. A to jsou teda dobré lagy, ale... No to jo, no. Bez tak co laguje, nebo má někdo z nich pomalej kom ze zhora. Může být. To stahuje. Nebo jako já, mě běží na pozadí hra, ale tím to nebude, to nežere internet, to je single. Ne, to může být někdo z nich a může mít pomalýho kompa. Bez tak to jsou nějaký odcasové dementní. Takže ne, okamžitě přiznej svoji pozici. A Nick, pod kým hraješ? Nenapadla vás varianta, že by to mohlo být i kvůli mně? Ne.
Ne. Děkuju, napadla. Děkuju. Napadla, jo. Protože když jsem to vždycky s tebou hrál, tak se to nikdy nedělo, takže to by kvůli tobě nemůže. To je zase teďka pravda. Je ta grafika fakt vylepšená, nevím čím to je. Někdy tak i když to můžeš, mám... Můžeš si změnit jako před, napřed. Hej, no, fandím levé straně. To mám úplně na low, co to nejvíc šlo, tak je ta grafika lepší. Ty fandím levé straně. Tak to si fandil hodně málo asi. Asi jo. Asi jim pomůžu. Příště. Příště, Timo. Tak, teď jim tam poslu, víš co, teď jim tam poslu, Diamond Boostera. Tak a Mateo tam již. Jen do nich. Ale jenom jednou. Rexar, 116. Doufám, že půjde doleva. Já bych rád, kdyby to přežil. Pošlíme na něj rouče, ať slyšíme trošku inkám. Arka nebo Ida si postavím aspoň jednoho. Hej, ale já mám nejmín jednotek z vás, mi přijde. Jo, to tak je, to totiž ti nepřijde. Proto si to nedávám, aha. A to co na tom bude? Hej, ale ti tank... Ale levivka je těžká, no. No, tyhle mi vyrobalo tanky jak nic, ještě že mám dva paladiny, ale... Napodobně. Já totiž žádné tanky nemám. Sakra, mám problém trošku. Mně jak nemůžou zničit ty. Krystály. No. Krystál Stark. Tak se pak nedostanou k tamtěm. Přesně. Právě ty damage hřové vždycky dělají tady v tomhle stavě větší brutální bordel. A jo, něco zabiju, ale. Jenom kvůli Divine toho, jak se jmenuje, Divine. Divine Ark. Jo, počkej, mě přišla jedna jednotka s jedním HPčkem. Dobře vy jste to dali, paráda. Tak ty masakr. O, něco jsem si ještě zabil. A co neřekne. Ty a nahoře mají trošku problém. No. Trošku jsme dali, trošku GG. Jaký vole, ty vole, čum. Já jsem mi pomohl. Já jsem tam. Ty drilly. Tak to je GG, ale. Já jsem tam yeah, rozlej. To už jim líp nepomůže jako no. Mají jenom dva turbo jako takže. Jenom dvě turba, ale ani nemají nafulované ani ty, hej, takže... Už to aktivovali den a ten druhej to... No i když. No nech být. To daj. Ten druhej to ale nekliká. Je tak, ale. Ale protože oni utočí na tanka, to dělají chybu. Jeden tam má multishot. Už. No. Má velký range. Pěkný. No ale ještě pár takových... Bejvek. Finish. Easy. Přesně tak. Má subdolak. A jizo. Třebuji... Na Endla potřebuji víc žrádla. Náročnej toto člověk. Člověka jednoho. Tak Angel, no, tak jak mu mám říkat? Hej ty, tam ty, jak se ty, no, ty. Ty potáračme. Přesně tak, to je ono. Dobře, takže hej ty, tam potřebuji říct jídla. Hej, jako jídlo je tady. Ale to je daleko. Od všech ostatních, to je to takové, že... Jdeme upgrady. Propky na steroidech. Když panu moc teda já nemusím, musím je tady železno. Mně úplně bohatě stačí prostě ti úplně začátečnosti ti Mercikles. Ti úplně ti klonovači ne, úplně pohodička. Jako tanci. Dobře, to stačí, to je dobře. Oni mají 340 HPček, ne? Oni vždycky přežijí skor. To jsou tanci, jak pojď na mě z boku. Jo, tak tohle vejvko skončí. Hej, na severu to nedal už jenom jeden, to přežil jedna jednotka. Hmm. To dali úplně. To je shit. Ty vole! Půjďte hrustej pavouk. Kamo, tebe bych potřeboval do hry, ale ne na toho stranu, ne na mě. Kurva, on je míle se po routeru. Ale takový velký, ty vole, nebo jako malej, ale přitom detailně velký, ty vole. Tak, kde mám bloku? Hej, ale fakt, ty vole, ten masakr. Kamo, to je jiný týpek, ten pavouk. No, ale jsi se mohl ugrýnout. Já jsem zapomněl zmínit, že mám strach z pavouků, že? No to jsi zapomněl, no. Ty vole, on je tady... Ani ne, půl metru. Kam leze?
On levituje. Na koule. Tak tahle vlna pro mě byla very easy. Pro mě very hard. No, já mám bobky uprdele. A z té hry to nebude. A jo, dal jsem to. Kvůli Divine Arkovi. Co s tím pavoukem, ty vole? Divine Ark. Ty začal píštět jak malá holka. Však to doufáme. Já jsem citlivá duše, já nezabijím nic. Já jsem sice agresivní, ale mouše neudíš. Takže šetři čtyřku, X a jdem na to. Podle toho, co jim prošlo. To dá, jak nic. Uvidíme. Jinak posílám na kolo. Tohle je málo na to, abyste drillovali, jenom sedm. Jo, že to dáme, zabijte ty nějaký. Spíš vyvraždí to, co zbylo. Ať kolosové, vole, tam Kerigenka, to vůbec šetřete manu. Jo. Nic no. Jenom jsem jen kosil. Šetřete sílu. Kamo, co ty tu, vole? Já vím, že jsi noční tvor, ale ještě je 8 hodin, ty vole. Ještě jsem nešel spát, vole. Že koukejí tam zaměst. Hej, kamo, on je fakt velký, ty vole. To je takový ten pavouk, vole, z Harryho Pottera, jak byl počítače vyzvětšený. Ale hej, já si nedělám prdel. Pomoc. Neboj. To tvrdíš ty? Že neboj, to tvrdíš ty? Neměj strach. Ano, to tvrdím. Nesmíš se bát, pavučka. On nic neudělá, chudinka. Já už asi třetí kolo nic nestavím, já hypnotizuju toho pavouka. On se tě pojí víc než ty jeho. Já to vím, ale on to neví. Tak bude pěstí, vole, to vždycky pomůže. A prosím, vezdí další okno, ne? Já razím technologii, nebo... Já razím smysl, že si vezmi nějaký časopis, nebo něco. Pokusím si toho pouka dostat na ten časopis a pak ho hodím z okna. I s tím časopisem. No, místo... že já začínám být docela namasenej. To je taková insidejvka. Ty jdeš ven. Jen musím vymyslet dítě. Aha, teď se mi to seklo, hoši. A už ne, dobrý. To není zásek, to oni se ty jednotky zastaví, víš, vole. Jo, jasně. Oni počkej, než ty je doníčíš. Já vím, ale mě se to seklo na to. Už budu mít všechny na maximum, ty... Jasně, chápem. Budovy, všechny. Kamu, já mám takej strach, ty. Čeho? No, z čeho asi z toho pavouka, tyjo. Zavolíte jí do kavalerii, já tohle nedám. Kavalerii. Já úplně vidím ty koně, ty vole, jak tam nabíhají. Tyjo, tady ta kavalá komůrka, ale. To je právě, že ideálně ty pavouky, já cítím, že tady jenom jeden, to zase. Oni byl zase... Hej, kamo, a ty se rozlíčí všude, jo, jak... A máme tady dalšího bosáčka. Oooo, tak ten chcípne rychle. No. Nepřeju mu jeho krásnost. No, mě dneska podbrzo, protože já nemám takový silný damage. Z čeho vy stavíte ty paraudry, vole? Z Mariňák. Oni jsou docela slabý. Jo, teď už jo, no. A ty Reaperové byli z čeho? Z Ghostu? Jo, z Ghostu. Zkusím toho Ghosta. Protože já tohle wave-ku fakt nedám, ty vole. To mám plus 40 železa, ty vole, to je maximum, co můžu. Dal jsi to? Ty máš 100 železa. 859, mu zůstalo. Nedal, ty vole. Zdrilluj ho. Uj, už jsem to zdrilloval. Nevěděl jsem, kolik má, co se nedíval. Pěkně. A já právě... Co ty tam máš, že mi to tak rychle likviduješ? Ty kolose, všechno aplí, no. No jako taky, kolose mám taky aplí. Aplí... Vyplí... Já mám 100 železa, ty vole, co s tím mám dělat? Já něco potřebuji. Já potřebuji manu, když já si vezmu tu u tebe, jo, když tak. Že jsi poslal Ghosta pod... Já jsem poslal 5 Reaperů a 2 Queenky. Já jsem postavil toho Ghosta pod toho kolosuse. Hele hoši, teď budou mít trošku radost, vole. Poslal jsem 5 Reaperů a 2 Queenky. To se bude hodit, no. Já bych potom mohl poslat ty... Já vás neudělá. On by ses nedivil. Já vím, to suverénně pošlu 3 Diamond Boost. Tak takový tanci, blbý. Jo, oni umírají svině. Padně jich je hodně. Ne, zůstaň nahoře! Pani! Vystáváme dohodu, zůstaneš tam. Tam buď. Neser, vole. Já vezmu vysavač a vysaju tě. Jenže vím, že jsi tě vyskrábeš. To je dobrý nápad, já ho vysaju, hajzla. Vysaju ho. Vysaju mu život.
Ne, vysavačem, ale vím, že se vyškrá ve Venhajzo. Už my zde možná dokopeme i do poslední waveky úplně. Kamo, ale to chce fotku, to chce fotku. To chce... Já mám úplně všechny budovy vylepšený na maximum. Už každete už na income, už prostě stavte jenom jednotky. Prostě musíme se dokopat ke konci úplně. To jinak nejde. No jinak by to ani jít nemělo. Tak počkat. Musím postavit ještě poslední na manu a budu mít úplně všechno komplet vylepšený u všech surovin, akorát mi chybí teda olej, ale tak to je jedno. Kde ten pavouk? Ideální na fotku? Tak počkej, já si ho vypadám. Diamonstr, kolik stojí? To je zajímavá uchylka, ale nestaším ty. Oh, až to bude těžit. Potoč to, doufám, že tam mám blesk. Jo, dobrý. Hej, kde je ten zmetek? Já nechci nic říkat, ale vypadá to, že já se to dávám líp, i když to je divný jako. Protože nemám tanky ještě v lepším. Já nemám žádné tanky. Kamo, bude foto. Mě to tankují ti iluzionisti. Oni jsou strašný maséři. To nejde, tyvo. Já se bojím, že když to připlíšu moc blízko, se skočí. A dal jsem to, dobrý. Tak už to dáváme, jak nic. To je dobře. Jen tak dál. Kamo, to je libová. Počkej, byla, je to dobrá fotka? Nefoď mi klávesnici, tak vím, že tam mám bordel. Tyba, ta fotka je hnusná, jak se fotila. Poši moje staty, plus 82, many plus 40, železa plus 20 toho. Synkře, ne, ty jsi vzal tu manu, já jsem ti říkal, že si ho vezmu. Aha, promiň. Já ho potřebuju. Tak to už je pozdě. Vidím. Chtěl jsem ti ublížit, no ale vypadá to, že tvé srdce stejně skoná. Galerie. Právě. Obrázky. Já musím teď posílat hodně, vole, potřebuji prachy. Ne, ten blesk je tam jenom na chvilku. Když je to osvětlený, tak to... Při fotce už není. Já udělám research asi na to, ty vole, jak se jmenuje? Adame, vylepší si bázi, tam to dává taky dobré income. Kdo, koho? No jako Tureta. Jo, oh, jsou diamond mustři, tak ty nedám, kamo. A já myslím, že to na nás poslali. Ale chyba byla, že jsem si teďka asi trošku vylepšoval inkam, ale když to nedáme, tak nevím, no. Já jsem to nedal, že jo. Já to dám, naštěstí. Oni mají typ ten krvácení, ten bite, ne? Bleeding a můžou. Já to ještě ghosta, co je neviditelný, ale může jít. Já si to nedal. Výborně, Carter, to dáme, pojď. Věřím ti. Carter, musíš to dát. Já to mám, no. Ty to dáš za mě určitě. Jo, já to dám určitě za tebe, Singře. A Carter, musíš to dát za Vajta. Věříme ti. Pro mě to není žádný problém, tyjo, ten je kosí jak... Ten Slinta ti pomohl. Kde za zubenčí, bo. Mě celkem ale děsí, že oni to dali, protože jestli mi to budeme potom dávat jako jeden na jedno, tak to nebude OK. To je pravda, no. 250 many, 3 kvinky, ty vole. Nic, vylepší všechny high templáry, ať jich mám co nejvíc. Tak, já mám zbytečné inkamy, k čemu jsou goldy, prosím tě, mi řekni. No mě by se teď třeba hodili, já mám 43 železa, nemůžu nic. Já mám zbytečné peníze prostě. Vůbec nevím, co mám s tím dělat. Já jich teďka potřeba hodně peněz, no. Jo. Já potřebuji celý život, jo. Kdyby to šlo posílat. Dávám to, mám debilní poťák na mobilu. Toto nedáme, ale asi nikdo možná. Ty to jsou fakt silní. Jednou mám v půlce, ale už nemám tanky. Skoro. Já jim dávám minusový damage, to se hodí. Jsem krystalu to, aha. Jo, tyhle ty blázny dám. Jo, jednoho jsem dal. Možná. Nedáš. Nedáme je nikdo asi. Nemám tanky, ne. Už jim lepšujte turety asi. Range nebudu vylepšovat, je zbytečný. Multishot nemůžu vylepšit. Tak to je. Zabil jsem dva. Zabil jsem tři. Dobře, hej. Carter to dá. Já mám Carter, Carter! Zabiju všechny, možná. To co tam máš za jednotky, že to dáváš? To lososem. Jo, všechny. A máš nějaký tanky nebo něco? No, mám tam tři Angely, Rexara. A ten Slint, ten dává nějakou auru, ne? Taky.
To bych taky měl asi udělat, co? Hodí se, obzvláště když je uplay, no. 62 hápek. Zabijte Yoshi. Ať ho nezabijou enemy, rychle zabijte. Já to dám. Oni už to vystřídali. Jo, aha. To jsem byl já. Provide. Já jsem začal pomoct, jak to šlo. Hoši, tak tady přes tuto waveku jsme se ještě nedostali. Kecáš. No jako málo jednou, jo. Právě teďka kecáš. Teďka už jo, teďka jsme se přes ní dostali. Pravdu víš, ale to všechno. 25 sekund, tak to uděláme ještě další dva kolosy. Jednoho, aha, tak já nemám manu, do hajzlu. Tak jo, další kousta. Jeden, dva koustíky. Co teď? Budu čekat. Jo, budu čekat. Ty vole, tohle to je vlna namasená jak prase. Kolik máte goldů? Jo, já mám tak málo. Ten jejich enemy má 230 goldů. Plus bonusovej, jo, jako vážně. Tak tanky mi padaly rychle, to, tak to nedám. Ty reprové jsou úplně k ničem. Já zabiju možná jednoho. Jo, jednoho dám. Mohl bych dva. Pojď. Jo, máme ještě jednoho tanka. Pojď do toho. Carter, dáš to? Já to dám, hoši, asi. Uvidím. Jo, to dám. Já dal dva. Já dám tři a i čtyři dám. Tanku. Věříme ti. Jo. Je to na nás, vlčku. A je to v prdeli. To musíme dát, hej. Laserního. Jo, to dáme, tam ti tři nemají HPčka, pojďme ho zlaserovat. Toho nejmenšího. Nemám manu, nemám range. Já už nemám manu. Nemám range hlavně. Já to nemám nabitý ani. A Ghost se s tím nestaral. To je dobře. Výborně. Pěkně, já dám. Výborně. Ty vole. Chytal. Pěkně mi hoši. A nemám manu právě. Podstatná je ta výhra. Ejle. Oni mají nade mnou výhodu. A to je, oni povolali posily toho pavouka, co to tady mám. Co se směješ, ty vole? Že ti pošlu své trenýrky. Děkuju. Jo, dobrý. Můžeš taky, jo. To musíme vyhrát. Ty vole, nakonec se rozhodne v tom finálním boji, vole, my to proserem určitě. Teď už budeme odpadávat po jednom. Myslím, že to takhle je, ne, hoši, že... Musíme tři pry. My budeme ve třech, potom ve dvou a potom sám ne, myslím, do že... Dobíče, co to je? A má drží pár. Je to náhodou poslední vlna? Jo, je, no. Mě to rozjebalo úplně to nejsilnějšího bosse. Je to, no. Nejsilnějšího tanka. Tak to asi prohrajem. Zapínám si bonus, hoši. Jaký bonus? Na jednotky? No, plus dva armor, že mi tam. To máš v té, kde stavíš jednotky, tak tam vpravo bys měl mít nějaký bonus. Nevím, jaký máš. Žádnej nemám. Kde stavíš jednotky? Kde? No, má v té budově. Tady v této bys tam měl mít nějaký bonus, ne? Nic. Ne, já to mám. Vpravo úplně nahoře. Ne, nemám. Teď já možná nedám ani toho bossa, ty vole. To dáš, jo. Spíš já budu mít problém. Já ho nedám, no. Já určitě. To ho nedal, že jo. Ty jo, tak upgrade ty vole tu. Ty ho dáš. Já teda ho dál. Já ho dám možná. Jo, já mám ještě tanka jednoho, jo, tak to dám, pohoda. On má 3000 HPček od Cartera. Ode mě má 21 000. No, nedám, no. On mi totiž utočil na dálku, no. Co to je za blázna? Dělá si srandu, ne? Oni to dali na sever úplně s klidem. Protože oni tam mají ty mágy blbé, že, které já nemůžu dělat. Conjuger, jo. Conjuger, a to z čeho? Conjuger. Kolik jich je? Tři jsou, že, teďka? Je tady ten... Na kolik utočím? Točíme to ještě jednou. Ne, nemám manu. Ty jsou na bázi, no. To je... Poměrně dost. Ty dva nemají moc životů. To by se takže možná dalo dát. Zapnem turbo? Jasně, teďka už není na co šetřit. Mně toho vlevo, hoši. To nedáme. Ale GG, no. I když? No!
Jakože vylepšujte šitidy nebo něco. Ty vole ne! Ty vole čum! Oni to skoro bylo! Oni přestali střílet. Do píči! Kurvená hra! Mně z toho mrdne, proč vždycky prohrajem, do píči! Ale dobrá ale hra. Ty jsme prohrali jenom na to, že ta hra je tak bugla, že se nám zastavili tu rety. Já jsem neměl subdolag, já jsem nemohl mít multishot. No. Já jsem ho měl, ale ten mi byl k ničemu, jak jsi viděl. Tak se mějte no, nazdar! Čus!